Plynové spotřebiče si každoročně vyberou i tu nejvyšší daň. Pojďme si tedy říci, jak to udělat, aby byl jenom naším dobrým pomocníkem. Plynové spotřebiče do komína jsou vymyšlené tak, že si mají ve správném případu nasávat vzduch zevnitř, z prostoru, kde jsou umístěné, ale má to nebezpečí v tom, že také tam tudy může ty spaliny, které správně mají utíkat komínem pryč, tak nám bohužel můžou vniknout do prostoru, kde, když budou mít špatnou koncentraci, vysoký obsah kysličníku uhelnatého, tak by mohli lidem ublížit a přivotrávit je v tom lepším slova smyslu. V dnešní době bohužel v rámci šetření největší chyby jsou, že lidi zacpávají, zatisňují všechny okna, všechny větrací průduchy a neuvědomují si, že když ten kotel běží, tak právě potřebuje pro svou správnou činnost ten vzduch. A zase díky tomu může být kotel sebelíp vyčištěn a seřízen, ale tím, když nemá přívod vzduchu, který si může pro to spalování použít, tak už spaluje jenom ten zemní plyn a zase tímž dochází k nadměrnému vytváření toho oxidu uhelnatého. Takže ty lidi by měli rozhodně někde mít poodevřenou ventilačku, někde nějaký přísun, trvalý přísun vzduchu, ať už nějakým větráčkem. Nevýhoda je dneska plastový okna, který se místo starých dřevěných montují do domácností a neuvědomují si zase, že to plastový okno tam, kde je komínový spotřebič, tak by měl mít větrací klapku trvalého charakteru. Nepočítá se žádná mikroventilace. Je to sice dobrá věc, ale většinou, když jedeme vyšetřovat nějaký takovýhle úmrtí, tak bývá to okno trvale zavřeno. Bohužel v poslední době se stačí nově nainstalovaná kuchyň s nově nainstalovanou digestoří, která má, řeknu, třeba 20-násobný výkon než komínový tah komínou. A ta digestoř, když je filtrační, ničemu nevadí, ale většina těchto digestoří se montují dneska s odtahem spalin mimo byt, ať už komínem nebo jenom do boku skrz fasádu. A ta digestoř vám vytvoří podtlak v té místnosti, v tom bytu jako takovém a vytáhne spaliny z toho kotle. Může to být digestoře, můžou to být ventilátory na záchodě, v koupelnách, ale stejně tak to může být dneska moderní krbový kamna, který se namontují do komína. Zatopí se v nich, krbový kamna zase potřebují pro svůj provoz vzduch, nastane zase potlak místnosti a z plynového kotle, který v tu dobu třeba zrovna ohřívá teplou vodu, tak vytáhne ty spaliny a může uškodit, ublížit. Dá se poznat, že je v místnosti oxid uhelnatý? Ano, když je to ještě v menší míře, tak v té místnosti je vlhko, jsou třeba, uvidíte vorosené zrcadlo, vorosené kachličky, je tam takovej nasládlej smrad v té místnosti, barvy plamenů většinou jsou dožlutá, ovšem strašně důležitý je nedívat se vodorovně na ty plameny, ale spíš dívat se ze spoda toho spotřebiče, kde ty plameny by měly být modré, a ne žluté, červené, oranžové. Říkám, všechno je to v takový té menší ještě míře, kdy člověka to dokáže zachránit, protože jinak, když ta místnost je plná toho oxidu uhelnatého, tak vám stačí jeden až dva nádechy a bohužel nevíte o sobě, v tu chvíli omdlíváte. Je možné sehnat nějaké hlásiče oxidu uhelnatého? Úplně ideální samozřejmě to jsou nějaké elektronické přístroje jako detektory kysličníku uhelnatého, které se dneska běžně prodávají a rozhodně já jako odborník je doporučuji každému, kdo má doma plynový spotřebič do komína, si je zakoupit a umístit. Jakou podle vás dělají lidé největší chybu při jejich používání? Největší chybu ze své praxe můžu říct, že dělají lidi tím, že právě nevolají servis, že nenechají si pravidelně vyčistit ten spotřebič vůbec nebo za hodně let, a nebo si to dokonce dělají své pomocí. Což si řeknou, to umím taky, udělají to, udělají bohužel poloviční práci a pak, co jsem sám zažil několikrát, dojde i k otravám až úmrtí. Servisní technik, když opomenu to, že samozřejmě prohlídne celý spotřebič, ať se týče všech zabezpečovacích prvků a ty vyzkouší, tak když se bavíme hlavně o tom oxidu uhelnatým, tak jeho úkol je pročistit kompletně hořák, ve kterým se právě svým provozem zanesl ten hořák prachem
A díky tomu, že zacpán prachem, tak už si svévolně nemůže přisávat tolik vzduchu, kolik by měl. Plynu tam hoří stále stejně a tím pádem dochází k nedokonalému spalování. No a na základě toho se zanáší výměník a to se zanáší popílkem. A takže musí vyčistit i ten výměník. A dnes již je i za povinnost toho srdečního technika, aby si napojil na ten kotel emisní analyzátor, který po své práci mu ukáže, jestli ten kotel je správně vyčištěn a sedízen. Bez tohoto analyzátoru bych nepouštěl dnes už plynaře do bytu. Existují už nějaká bezpečnější plynová topidla? Tak, karma nebo komínové kotle, dneska se jim říká typu B a je to z důvodu toho, že komínem vyfukují spaliny mimo objekt, pryč, ale musí si z prostoru nasávat vzduch, který potřebují pro spalování. Tyto spotřebiče už jsou v dnešní době naštěstí na ústupu a nahrazují se novými spotřebičemi typu C, kterým taky hodně doporučujeme, který mají tu výhodu, že si sice zase můžou komínovým průduchem vyfukovat, ale zároveň si někde uzavřeným potrubím i zvenku sajou. Tyto spotřebiče jsou celý bezpečný, ale hlavně jsou celý vzduchotěsně uzavřený, oddělený od toho bytu. Hasičský záchranný sbor České republiky rozhodně není solitérem, který funguje jenom na našem území, ale už historicky spolupracuje nejen s okolními státy, ale prakticky s celým světem. A právě do historie se nejdřív jdu podívat s Milanem Hronem. Milane, kam tedy sahá ta spolupráce? Mezinárodní spolupráce začala už po revoluci v roce 1989, a to především v oblasti ochrany obyvatelstva neboli civilní ochrany. Byl velký zájem, zvláště ze sousedních zemí, o spolupráci v této oblasti. Když se díváme na mapu České republiky, kterou máme za sebou, tak určitě velmi intenzivní spolupráce je se Slovenskem. Je to tak? Ano, slovenský systém je do značné míry podobný českému, vychází z kořenů bývalého Československa a vzhledem k tomu, že není jazyková bariéra a lidé se znali už z minulých období, podobné jsou i metody a postupy práce. A jak je to třeba u našich severních sousedů? Dívám se Polsko, Německo? V Polsku je organizace, která je velice podobná jak strukturou i úkoly Hasičskému záchrannému sboru České republiky. Je spolupráce s nimi je velice intenzivní a častá a jak v oblasti obecné bilaterální spolupráce, tak v oblasti cvičení, příhraničních cvičení bylo provedeno mnoho velmi zajímavých aktivit. Po mapě teď popojedeme o kousek dále a dívám se Německo-Rakousko. Jak funguje spolupráce s těmito zeměmi? Spolupráce s Německem a Rakouskem byla poměrně četná v 90. letech, kdy jsme se vzájemně poznávali a kdy se připravovaly taky mezinárodní dohody o pomoci v případě velkých katastrof a havárií. V Německu je trošku rozdíl, že zodpovědnost za ochranu obyvatelstva není na federální úrovni, ale na zemské úrovni v jednotlivých spolkových zemích. V Rakousku je situace taky trochu jiná, protože neexistuje jednotný hasičský záchranný sbor, ale zodpovědnost je dána jednotlivým zemím a veliký podíl hasičů jsou dobrovolní hasiči. Pouze v několika velkých městech jsou profesionální hasičské sbory. Podíváme se teď trošičku do budoucnosti. Jak se bude vyvíjet ta mezinárodní spolupráce podle vás? Mezinárodní spolupráce samozřejmě závisí od rozpočtových možností, od množství peněz, které je na tuto oblast k dispozici.
ale také samozřejmě od časových možností pracovníků vedoucích i odborných. V současné době je to především Moldávie, kde poskytujeme rozvojovou pomoc moldavským hasičům a záchranářům. Z konkrétních akcí je například přijetí větší delegace z Čínské lidové republiky, a to z oblasti Šanghaje, dále ze Slovinska, a v současné době je velký zájem ze strany Tuniska a Peru o naší spolupráci a získání zkušeností v České republice. Hasičský magazín dnes vyrazil do Jenišovic u Chrudimi a sbor dobrovolných hasičů tady už má velkou historii a část té historie, nebo její velká většina, je mapovaná v tomhle minimuzeu, kde my dnes natáčíme. Kdy vzniklo? Vznik minimuzea se traduje v roce 2004, kdy se část budovy přestavila na kulturní činnost a tady ta místnost plus za námi stojící zbrojnice a klubovna se vyčlenila hasičům. Pavle, pojďme si představit ty zajímavé exponáty vašeho minimuzea. Takže chloubou našeho minimuzea je ručně vyřezávaný znak, který vyřezal v roce 1904 pan Fulík, učitel a řezbář z Jenišovic. Dále zde před námi vidíte vědra, které se dřív používaly pletená, se znakem obce a stará džberovka ještě vyřezávaná dřevěná. A pojďme na druhou stranu muzea, protože tam stojí další unikát a ten také připomíná vlastně vznik sboru. Ano, tady ta koňka byla vlastně zakoupena hned rok po vzniku sboru ze zdrojů občanů, kteří zakládali hasičský sbor v Jenišovicích. A ty nejzajímavější exponáty my si teď klidně prohlédneme. V sedmém díle hasičského magazínu jsme vyhlásili soutěž o hasičské pohádky a ptali jsme se vás, co máme udělat, když nám na pánvi začne hořet olej. A správná odpověď byla samozřejmě přiklopíme nějakým pevným předmětem. Těch odpovědí se sešla celá řada a my teď vylosujeme jednoho šťastlivce. A losovat se mnou bude koordinátorka PVČ z Institutu ochrany obyvatelstva Lázně Bohdaneč Jana Veselá. Ahoj Jani. Ahoj. Pojď prosím tě vylosovat jednoho. Takže šťastným výhercem hasičských pohádek se stává slečna nebo paní Klára Šurinová. Tak Kláře, my gratulujeme. Hasičské pohádky samozřejmě posíláme. Jani, děkuju. A my máme pro vás připravenou hned další soutěž. A ta bude o reflexní prvky. To je záležitost, která je teď v této době velmi aktuální. Máme pro vás připravenou například čelovku, která sice není považována za reflexní prvek, ale je také velmi dobře vidět. Máme tady tradiční pásek na ruku. No a máme pro vás samozřejmě tři otázky. Kdy musí vlastně chodec používat reflexní prvky? Tak za prvé, za tmy, je-li pod vlivem alkoholu. Za druhé, chodec musí používat reflexní prvky vždy za tmy. A nebo za třetí, chodec musí používat reflexní prvky za snížené viditelnosti mimo obec, kde není nebo nesvítí veřejné osvětlení. No a správné odpovědi nám můžete posílat na známou mailovou adresu hasiči@vavstudio.cz a nebo můžete psát třeba prostřednictvím Facebooku.